Jedno prašenje Kočebusy. Knes końcak by tam, albo by długi czas wasz zastuper jewun tam, tun Kočebusku wotnošku natwaril, albo jeszcze by to romadže činili. My sme popravom od prinodna taka, že domovina ve strukture zapovežena była, neladaje na te dzielenie przez krajne mierze so vidjeli jako jeden cišny zjazd. Also my nejsme tam dzielili. Tohle by nam v přerotnom času vážne, že my v Delnej Łužice podobne záhradnické struktury natvaríme, kaž máme je ve Hornej Łužice. To samo tie štrichujú za druhé institúcie, napríklad Srbské institúcie, bože, že tam tiež svoj odnožku natvarili, když jsme tam ten dom potom dotvorený měli a restaurovaný měli, když se umíme na date byli. Harald Končák je ten celý proces od převrota, alebo tež do převrota a potom celý čas převodžal, on je byl zahradník přistajený a my jsme tak rec, hej, od prvního okomika zhromadne nitky čavali a so ve všech náležnostach, što Delnú Łužicu nastupa odvozovali. On je vyzo samostatný jako môj zastupac zahradník, jednačel. Od 92 potom mač do jeho rente, ten sovětsku, ten zahrada šo navedoval, ale ve těch prvních okomikách převrota je on tak rec tež bol ten politicky aktivný člověk ve Delnej Łužici, když je tam Właściwie z miastem Kočebus a z dalszymi okresnymi zastupierami te kontakty pytał. Když je so domovina potom ve strukturze dzieliła między zahradom a legislativu a když je so funkcja předsedy a místopředsedy čestnoamska stała, potom by tak rec tutun překot za Haralda Končáka a požiša ty za mne, co jsme my jako zahradníka jednačele a zastupovací jednačel dále živoboj. A my jsme měli to předsedu, kteří v čestnamském děle naše živo kontrolovali, respektive navedovali.